do Černého. Nový podcast Lucie Černé. Když vyslovím jeho jméno, první, co kde napadne, je karikaturista. Zelený Raul ho proslavil, ale jeho tvorba je mnohem širší. Je to kreslíř a malíř, v jeho portfoliu jsou olejomaloby. Pracuje minimálně 9 hodin denně a mnohdy vstane uprostřed noci, protože s tím, co namaloval, není spokojený. Je to posedlost? To už je otázka na mého dnešního hosta Štěpána Mareše. Hezký den, vítám vás, děkuji za váš čas. Dobrý den, a zdravím všechny vaše posluchače. Tak I vás. Děkuju. Štěpáne, tak jak je to s tou posedlostí? No s tou posedlostí je to tak, jak jste říkala, že já opravdu ve tři hodiny ráno vstanu a kroutím se v posteli, jak žížala uh -huh. a v, prostě nedá mi to vstanu jdu k plátnu nebo jdu k, ke stolu uh -huh. a předělávám věci, které se mě zdály Pár hodin předtím, jako že jsou hotový, dodělaný, všechno v pořádku, ale já to musím opravit. Musím, prostě mám nutkání to nějak aspoň z mýho pohledu opravit, z jiného pohledu to je prostě hotový. Mm -hmm. Ale já mám pocit jako, že je potřeba ještě tam dodělat tohle a ještě něco a, t a ubrat a tady přidat, a tohle a takhle. No, a potom se nevyspím vůbec. No. Potom vypadám, no, na to, jak jsem vypadám, se, na to jsem se vypadá no. výborně, na to, na to jsem se chtěla zeptat. No, jak takový opravy třeba jako trvají. No, tak například, vstanu ve tři hodiny ráno, a ty opravy trvají třeba do 12 v poledne. A potom už začíná další práce, takže vlastně se nevyspíte vůbec a jdete dál. Takhle. Jo, takhle. A takhle to trvá. Mm -hmm. Takže já jsem zjistil, že třeba takové ty věci, jak se říkali třeba po Einsteinovi, pro boha se nesrovnávám s Einsteinem, ale takový to jako, že spal údajně pět hodin denně, nebo Oppenheimer, nebo a tak dále že ono vlastně jako fyziologicky to snad není úplně pravda. Jako, nebo, ne, ne, pravda. Není to možný. Ale stává se to. Skutečně je to tak. Mm -hmm. Jakoby v obecné rovině to asi tak není možný. Každý člověk potřebuje, já nevím, dospělý člověk 6 hodin, 7 hodin spánku. Říká se 7-8 no. Říká se no. Ale a... má, podle mě málo, málo kdo spí má... 7-8 Podaří 9. no, přesně tak no. Ale jako mně opravdu stačí, je to divný to říct, potom jako jsem unavený, mám kruhy pod očima a tak dále, vím to ale mně stačí třeba tři, tři a půl, čtyři hodiny. Jo? Mm -hmm. Nebo stačí, <laughs> jestli to stačí, No, ale prostě takhle to potom dopadá. No. Spíte každopádně málo, byl jste takový perfekcionista tak zítra, od zítra zemřu a opařím ne ne ne, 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 ne. ten perfekcionismus se u vás postupem času vyvinul, nebo jste takový byl vždycky? Vždycky. Vždycky? Vždycky, no, no. Mm -hmm. no. Jako mě třeba vadilo už jako dětsku, což jsem zůstal pořád, jako vy holky, to máte lepší, vy se zůstanete ženami a uvažujete jinak a jste rozumné a tak dále, ale u těch kluků je to trošku, víte, <laughs> u těch kluků je to trošku jinačí, že prostě my v hlavě máme trošku guláš mm -hmm. a hlavně hračky, modely, letadílek, autíček, Běháme do dneška s má samopalama po Jo, je jedno, jestli máme 40, 50, 60 nebo 70 let. A je to, upřesně, 60, a je to 60, a úplně mm -hmm. jedno. Dneska se třeba honí Ukrajinci s Rusákama někde tam v Doněcký oblasti a střílejí po sobě, což teda není vyloženě hra, ale je to teda bohužel realita. Ale víte, jako kluci jsou takový, jako je, to, je to asi tak. A já jsem to měl tak, promiňte, že se teda tím velkým obloukem mm -hmm. vrátím zpátky, že už jako děcko mě vadilo, když jiný děcko ve školce udělalo bábovku na pískovišti a ta bábovka nebyla, nebyla souměrná. Byla taková, jakoby, takový to... Že se víc, občas nepodařila vyklopit. No, mm -hmm. Přesně. Ne, to se musí zničit a znova a hezky. Mm -hmm. Tu, Dobře, tu, tu, co tu, tu, na to na tuhle tu, tu, tu. vaší poruchu říká a, vaše rodina? Poruchu? No, Fůj, to je to, je je to <laughs> No, Jako takhle já musím říct, že nemají to asi se mnou jednoduchý. Jo. Jako, je to, je to, jako je to něco, co... Ale víte, jako nejhorší je, že já si to uvědomu až třeba při takovéhle otázce. Mm -hmm. Já třeba dokážu svoji partnerku otravovat, doslova otravovat několik s hodin s jednou otázkou třeba. Jo. Je to dobrý? Co myslíš? Je to dobrý to? Tohle? Je? To jak je, on? No je to, to je on? To je on? A Nebo jak dlouho jste spolu, ona? prosím? Několik hodin, když s tímhle otravujete? Je, jak dlouho jsme spolu hmm, jako s Partner, s partnerkou, ano. No tak já se přiznám, já jsem rozvedený. Jo. E, moje manželka mě opustila před pěti lety a e, já jsem se potom tři roky... To je zajímavé, na to se mi nikdo nikdy nezeptal. Já jsem tři roky byl sám. Já jsem se bál žen. Opravdu. Já jsem měl strach z ženy. Z ženy já vás jako chápu, já jsem to po jednom nepodařeném vztahu ale, měla taky. Ale jako ne, že by ženy byly rovná se satán, že jo? Já mm -hmm. jsem ženy miloval, tak jako... Ježíši, celkově, ježí, ale, ale prostě jako bál jsem se nějakého blížšího trošku, mm -hmm. jo, nějakého vztahu. A potom jsem asi po třech letech úplně náhodou v nějaké restauraci potkal ženskou, která byla hodná, milá, dala se se mnou do řeči a od té doby spolu jsme, mm -hmm. takže jsme spolu tři a půl, čtyři roky. Mm -hmm. od, toho, od toho s proměnutím já nevím, stříháte to nebo ne? Nestříháme. Nestříháte, pardon, tak to neřeknu. Od toho posraného čínského covidu, jo? takhle. No. Od toho, pardon, čínského covidu. Musíte to stříhnout. No. Nemusíme. Nemusíte, sarte na to. No, takže vlastně od ty doby jsme spolu a ona jako má se mnou božskou trpělivost. Já jako smekám klobouk, a kdybyste tohle se mnou dělala vy, jako, tak smekám klubou před váma a klaním se před váma. Protože on to není jednoduchý. Hmm. No. Takhle mě třeba svým způsobem, řeknu to škaredý slovo, otravoval. To je... Není to hezký slovo. Kája Saudek. Hmm. Před 25-30 lety. Kdy se mě ptal třeba, a co, co Tohle, je to šer nebo není to šer, zpěvačka, že? Říkám, je to šer, mistře? Ne, ale, ale, tady to, je to šer. Je to košer, do... Jo, a, ne, a už potom... Ale ona má samou tak božskou trpělivost, že ona tohle to neřekne, to do. Ano. Jo? No prostě vytrvale a trpělivě se mnou trpí hodiny. Prostě ty moje jakoby, nálady. A je to hrozný. Takže já vám řeknu, že já klidně ve tři hodiny ráno vstanu a jdu postavit tu bábovičku znova. Mm -hmm. Protože chci, aby ta bábovička byla tak, jak má být. Mm -hmm. Když se vrátím k oleju malby, k tomu, co jsem o vás říkala na samém začátku rozhovoru, kdy jsem vás představovala. Tu úplně první jste vytvořil ve vašich 17 mm -hmm. letech s názvem Grace Kelly a dokonalost krásy. Ano. Popravdě, nejsem úplný expert na umění. Mm -hmm. Nerozumím tomu, ale podle mě má neuvěřitelnou, jako ten obraz je podle mě neuvěřitelný na tak mladou ruku. Uhum, jak, ano. se na, jak, je, jak ho hodnotí dnešní Štěpán Mareš po těch letech? No, já bych řekl, a teď to bude znít na foukaně, že jsem, e, e, řekl bych, že jako jsem pišný na jedno z nejlepších svých děl, ku podivu, ze svých 17 let, já si pamatuju, jak jsem to vezl právě Janovi Saudkovi mm -hmm. a Ikájovi. Janovi mm -hmm. fotografovi Ikajovi. Mm -hmm. A oni oba dva zůstali koukat tenkrát, ale doslova koukat. No, a říkali to. S... A... a kolik ti je? 27? Říkám, 17. sedmnáct. Hmm. No, a oni vždycky to jako přeháněli, že jo, tohle. No, oni taky přeháněli ve svých. No, to je jedno. No. A. A ten druhý říkal tak. Já, nevím, takto, já jako, nevím, nevím. Já to nevím, vím, jo? jako já okay. jsem u toho byl. No, mm -hmm. Bohužel, teda, no, z toho mám noční můry do dneška, jako, jo. jo, Tak proto nespíte? No, nejenom proto, ne, jako, tomu, te... že potřebujete upravovat vaše otázky. A vám potom můžu říct, jak prostitutky navštívili Jana Saudka. To, to, to je to úžasná věc. No a díval. Ne, fakt, u toho jsem byl. A utekl jsem. Jo. To vám tak věřím. A nevážně? Prostitutka, která váží 180 kg jako není zrovna, že jo. No a, a byli tři, ještě ke všemu, že jo. A oni říkali, mám to říct teda? No nebo ne? jasně. A počíte, ale my jsme se ptali na tu Grace nevadí. No to tak co? já tak říkám, Grace a dokonalost krásy je olej na desce, je to jeden z mých nejcennějších obrazů, hmm. aspoň takhle, nebo nejcennější, já si ho takhle ano. cením, jo. A oni tehdy Jan Saurek i Kaja Saurek na to zůstali koukat, uh -huh. i Miloš Macourek, uh -huh. s kterým jsem kamarádil. A říkali, to je úžasný dílo. Jo. A je to takový to, eh, jakože když si to dáte na zeď, tak a, a, zhasnete třeba světla, ono to tak jakoby ne září, ale jako vy, prostě v takovým přítmí to vystupuje z toho, uh -huh. z ty zdi, jo? Z, toho, z toho obrazu. No, to je jedna věc. No, a s těma má. to je druhá věc. Já jsem byl u Jana Saudka eh, v Našiškově Blotkově ulici, on už tam nebydlí teda. A eh, pili jsme nějak, nějakou, nějaký lihoviny a... To se nějaký, vám nestává ne, tak často, ale ne? To se mě nestává často, já lihoviny nepiju, když tak si tam třeba pivo, ale mm -hmm. jako lihoviny ne. Protože mi to nedělá dobře na žaludek. a já jsem... Tehdy tam takhle seděl a on seděl naproti mě a říká mě Štěpáne, uh, jo, a měl na sobě dres. Hokejový dres. Mm -hmm. Jo. Česká republika. A tady měl vyznamenání, který dostal, jako uh, jak se to jmenuje, hrdina Čes Československa? Mm -hmm. No, taková. hrdina, ano. <laughs> jo. <laughs> Bílej lev. To <laughs> pardon. No a a on takhle seděl a říká, Štěpáne, e, já nechci tě vyhánět. Fakt ne. On mě jako tyko vykal, vyko tykal. Mm -hmm. jo, to dělali oba dva saudkové. Ten Jan to dělá do dneška, Kája už to nedělá, protože mm -hmm. už e, to má 11 let, tuším, mm -hmm. za sebou. A e, říká, já tě nechci vyhánět, ale přijdou dámy. Já jsem říkal, tak ať přijdou. Já mm -hmm. jsem nevěděl, jo. A on říkal, no ne, ale přejdu dámy jako takový, jako takový ty jiné dámy trošku. Jak jiný? Prostitutky. Do Jo. Mm -hmm. Aha. Já říkal, no měl bych. No, měl byste. Já říkal, a proč? Protože to mě trošku, mě to urazilo. Ne? Jsem, říkal, jsem byl sám tehdy. Že? Kolik vám bylo v té době? 35, mm -hmm. 33. Mm -hmm. Jsem říkal, tak tady zůstanu, ne? A on říká, já bych vám to, tohle, to bych vám fakt nedoporučoval. A říká on, tak, tak, tak dobře, no. Tak jsem teda odešel, říkal jsem, tak jako chle mistře, jo. Jsem říkal mistře, že jo, i tomu Kájovi. A takhle jsem šel ze schodů v té Blotkově ulici, v, v, tom domě starým, že jo, takhle jdu. A proti mně se doslova valili nahoru tři, tak 180 až 200 kilo vážící dámy, a říkali, no to se dá, to je, to je píp, hele mladíku, píp, jo, bydlí tady Jan Píp, <tějí> Saudek, <tějí> jo, my ho tak nazývali, no, to je, no asi ho tak nazývali, no. A říkám, tamhle, tamhle v těch dveřích. Píp mladíku a nechceš jít s náma, a říkám, ne, nezlupte se, já. Víš, e jsem jedno pozvání dostal? <tějí> Odmítl jsem. <tějí> já spěchám, jako na metro, říkám, tady žádný metro, píp nejezdí. Jo. Říkám, ale ta, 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 na, na, na Jiřího spodě brat jezdí. Jo, tak to možná, jo, tam my bychom nedošli. No nedošli samozřejmě, že? takhle. No, takže on si užíval s takovým dvěma no, tak jako to bylo. Takže naštěstí jsem utekl, no, voce. No. To jsem nikdy nikomu neřekl, tohle. Ale jako těch historik je strašně moc s ním. Čeho jste se s ním tedy zúčastnil? Tak tohle jste odmítnul? Uh, byl rok 1999-2000. Mm -hmm. Silvestre. Uh, uh, byl jsem na Vysočině. A jako na to jsem si vzpomněl, teď, že se mě na to ptáte. Já se napiju jenom. Jo. Hm. Spím na Vysočině doma v domě rodných um, rodičů <laughs> a v rodném domě ve své posteli. Bylo, já nevím, 8 hodin ráno, ještě jsem jako dospával, že jo, 31. Sr... Prosince. prosince 1999. Zvoní telefon. Máma ho zvedla, ten telefon. Měli jsme pevnou linku, tak mobilní telefony byly v plenkách <tější> prakticky. A říká, to je pro tebe. Jo? Jako zaťukala, že to je pro tebe. Říkám, kdo to je? To je Saudek. No kerej. No Jan. Tak jsem stál, vzal jsem si telefon, a říká e, no ahoj. No dobrý den. E, za dvě hodiny jsme u vás. Říkám proč? No budem jako silvestra, ne? Říkám tak jo. No takže bylo Janem kolem 12 hodiny, jedné hodiny odpoledne mhm. zastavil kabriolet. Byla zima jako kráva, jo. Tak prosince. No Tak jako mistr přišel v kabrioletu, <laughs> takhle měl tu, tu dlouhatánskou šálu. Jo. Tak jak třeba Thelma a Luisa. <laughs> Jasný. A zazvonil, teda jsem otevřel ty dveře, a on stál takhle. Takhle měl ty ruce. V každé ruce měl nějakou vlahe. Mm -hmm. Říká, mám chlast a jsem tu. No a tak jsme prožili Silvestra 99 2000. No, s rodičema? S rodiče odpadli potom a zůstal <laughs> jsem jenom já Soudek. <laughs> jako fotograf. A bylo to úžasný. Bylo, mm -hmm. byla to strašná zábava. Mm -hmm. Be, teda ku podivu bez korpulentních dám. Jako bez, bez žádných dám. No. Jasně. Když jsem poslouchala váš rozhovor o Luce Výborné, říkala mm -hmm. jsem si, že kdyby vás někdy omrzelo malování, mohl byste se dost dobře živit jako soukromý detektiv. Odkazují tím na sedmiletého Štěpána Mareše, který dokázal sehnat adresu na Vladimíra Jiránka, aby mu v dopise sdělil, že se mu líbí jeho Bob a Bobek. To je pravda, no. Jak jste to dokázal? Já, já už si tohle přesně nepamatuju, kde se mi to podařilo sehnat, ale vím, že to nesehnala máma ani táta, sehnal jsem to někde já. No. Jako já jsem sotva uměl číst, no, tak bylo že. bylo vám <laughs> sedm, jako? no, no, no fakt jako sedm roků. A našel jsem, že to je pařížská 19. Muselo to být v nějakých novinách napsaný, nebo takhle, nevím. Ale on se mě ozval, ten dopis mám do dneška doma a bylo to, bylo to v neuvěřitelně sympatické shledání po té, mm -hmm. po cirka skoro 20 letech. Mm -hmm. no. uh, dopis jste o čtyři roky později napsal i Saudkovi, mm -hmm. uh, o kterém jsme už mluvili, uh, ze kterou se stal váš přítel. Je to tak. V čem a. vás ovlivnila jeho tvorba? Přítel se stal nejen ze Saudka, ale i z toho Vládí Ránka, i z toho Jana Saudka. Mm -hmm. Jan Saudek mě psal dopis, jako první mě napsal dopis v roce 80, tuším 89, mm -hmm. že se mu ohromně líbí moje písmo. Jo, on pozoroval písmo. Mm -hmm. ehm, ne obsah, ale písmo. Obsah dopisu ho nezajímal. Jeho zajímalo to písmo, <laughs> prostě, jak je stavěný. Prostě, že, a on mi napsal, píšeš jako Joe Kubert nebo, nebo Wallace Wood, což jsou, to byly americké ikony, kreslířský. <laughs> jo. A já jsem si toho ohromně vážil, protože jako třeba v Americe existuje, to není kreslíř a scénarista. Tam je scénarista, třeba jeden, Okay. Ale potom je, potom je ten, co kreslí tuškou, mm -hmm. ten, co obtahuje tu tušku, tuží mm -hmm. a do dneška se namáčí pero do tuže. Já jsem to dělal donedávna taky. Jo? Je to poměrně složitá práce, ale umím to. Umím taky držet tušku, taky když vidím dnešní děti, jak špatně drží tušky. Tak já jsem to říkal, tuší Markovi Ebenovi. Tak je to, je to prostě. Já mám pocit, já nechci se dotknout učitelů a ani paní učitelek, ale já mám pocit, že to je trošičku vina právě jako učitelství. Jo. A, takže je ten, co kresí tuškou, ten, co obtahuje tuží, mm -hmm. a potom je člověk, který píše jenom texty do bublin. Nedělá nic jiného. Jo, lettering. A já dělám vlastně všechno. Že? Jo, všechny tyhle ty postupy dělám sám, včetně toho psaní těch textů. No a jemu se strašně líbilo to písmo tomu, nebo strašně, strašně líbilo je škaredý sousloví. Moc Ohromně mu můj... líbilo, moc se mu líbilo tomu Janovi Soutkovi a proto mi napsal dopis a od té doby jsme se spolu začali kamarádit. No a potom mě zval do různých, jak se řekne spisovně, Hampis, místo humpiece, asi tak. Ale. <laughs> hampízu a tak dále. Jo. A tam jsem samozřejmě nechodil. Potom přišly ty prostitutky. A to, a to bylo furt něco jako s ním, to bylo hrozný. Jo. Na jednu stranu, to, to, to jako člověk se musel mít furt na pozoru, že jo. No. Tak, no. Jako člověk ani nevotočil, už byl nahý. Ne. Tak když jste přišel, no tak jste a... se taky skoro chtěl slíkat, aby jsme viděli, no, ne, jak vypadá Arnold Schwarzenegger nebyl... před 40 lety. Ne, tak to je něco jiného zase. Jako. No. Jsem chtěl ukázat svoji muskulatu. Dí, dívejte, jo, dívejte, jo. Můžu. Dívejte, jo. Sledujte. Mm -hmm. no. Jako perfektní. Dobrý, A když ne? si to nedržíte tou rukou? Ne, co, kde? <laughs> hm. <laughs> no, tak jdeme. Co nesmí? mám jsem vám ukázal, jak se utrhne prst? Ne. Jde. To je co? Mhm. Mm to jsem ještě nikdy, tak nikdy Tak to umí takovýhle věci. Děláme Asimce... to doma s dcerou. A já teďka mám právě... <laughs> Malou dceru jste chtěli říct, že máte. Já, já teďka, teďka uh, chci, říct, chci, říct, chci, říct, chci říct, že tím se budu živit teďka. Jo, těmhle dvouma jako... Já si myslím, že budete mít úspěch. <coughs> já doufám, že taky. Jo, jo, jo. Nebo já taky doufám, že jo. Tak. No určitě. Dceru mám Fridu. Já vím, potatila se. Jak maluje, kreslí? No, potatila se tak, že vypadá jako já, no, já nevím, jako, jestli to je dobře nebo ne, jako snad, snad jako jo, ne, ale že zase víte, že je hezký, vaše, ale... že jo, máte 100% No, to jo, no, ale jako, jako, takhle, teď to řeknu třeba blbě, hmm. myslím to úplně vážně, je opravdu hezká, je, má velký oči. Po vás. A já mám velký oči, já to vím, mám, mám, oči velký. A, a... je to holka, která, který bude za týden deset mm -hmm. a jezdí na koni, um, maluje, chodí do dismančat, je to, Já mám pocit, že toho je až moc, mm -hmm. jakože zbytečně moc, ale tak jako ono se to vytříbí, že no, ono potom jako něco odpadne a tak dále, jo. Ale jako jsem za to rád, než aby se, a to už jsem taky viděl, ve svých 10, 11, 12 letech chytla party a začala hmm. kouřit marihuanu nebo, hmm. já nevím, píchat si drogy, hmm. Tak to, jako, to by nebylo dobrý. No, no ne, nebylo dobrý, to by bylo hodně špatný. Takže já doufám, že i ty kroužky třeba vydrží, hmm. nebo takhle, no. Maluje ty obrázky, který, o který si řekne, třeba holkám do školy nebo spolužečkám. Ona to pomimo moc nechce. Ne? Ona jako, jako by... Takhle, víte, já... Takhle, já to řeknu asi blbě. Ale když to máte doma, což já teda doma dceru nemývám, protože jí mývám jenom občas, mm -hmm. ale když ona ví, že mě má doma, tak mě nebere jako nějakýho v úvozovkách, mm -hmm. řekněme výjimečnýho nebo jinýho, nebo mm -hmm. já nejsem normální člověk, já to o sobě vím. Jo? Vím, že nejsem normální. A nikdy normálně nebudu. Jo. Ale ona to takhle nevnímá. Prostě já jsem její táta. A jí nenapadne, namaluj mě tohle, tohle, tohle. Jo, když byla malinká, tak to jako jo, a teď už ne, teď mm -hmm. už si jede svojí. Jo. Nemůžeme vynechat zeleného Raula, pardon. Ano? Nápad na něj vznikl v restauraci Demínka v roce 1995. Mm -hmm. Napadlo vás, že se z toho stane takový fenomén? Naprosto Ne. Naprosto ne, to vám tehdy bylo tak jako dva nebo tři roky, vám. Jste hodný, děkuji. V Demínce jsme seděli Tomáš Baldínský, Dan Hrubý a Milan Tesář. A vlastně jsme tohleto vymysleli s tím, že to poběží fakt jako tři měsíce. Mm -hmm. Nakonec toho byl teda rok a z roku se stalo 28 let, což prakticky na Evropu nemá obdoby, mm -hmm nebo v Evropě není období e, něčeho takového, takhle můžeme říct, že existuje aste, e, Rix, Asterix nebo Tintin třeba. Jo? Akorát, že tam je problém v tom, že. Nebo problém. To není problém. Tam nebo tam, tam něco jiného. Tam jde o to, že vlastně třeba Asterixe nebo, nebo Tintina e, dělalo 5, 7, 10, 12 lidí. Ale my jsme to dělali pořád jako ten tandem, nebo tandem, ano, ve, ve finále už jenom tandem, já a Milan jo, Tesař. Uh -huh. jo, předtím teda ještě Tomáš Balnýský ten potom odešel do soukromí televize dělat nějaký seriál a Dan Hrubý odešel taky do novin. Uh -huh. Takže pořád takhle dva jsme, jako týden co týden vlastně hrnuli ten díl ano. před sebou. No. Mm -hmm. Po roce to vypadalo, že Raul skončí, ale nakonec toho, jak už tady padlo, ano. bylo 28 let. Mm -hmm. Dlouhá doba. Vážně vás to celou dobu bavilo? Bavilo. Bavilo, opravdu jo. Bavilo. A fakt je ale, že jsme si říkali, že jsme si říkali někdy v roce 1996, to znamená asi tak jako rok ano. po té, co to mm -hmm. vycházelo, mm -hmm. Uh, jestli opravdu, když nám bude třeba 50, jestli se toho dožijeme. Mm. Tak jestli to ještě budeme vůbec jako schopni dělat, že si to vůbec budeme mm. jako představit něco takového tvořit a dělat a proč jako, to, jako nám bude 50 a budeme před smrtí, mm. že jsme si tehdy mm. říkali. Jo. Milanovi Tesařovi bylo 27, že jo, mě mm. bylo 21. Mm. Já jsem říkal, to, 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 to není, není to možný. Jako. No víte, mě je 51 teďka. No. A dělám pořád něco podobného. <tějí> vlastně. Důležité je změnit, že vy jste kreslil podle scénáře. Souzněl jste se v vždycky? nebo jste se někdy dostal do situace, kdy jste kreslit nechtěl, nebo jste s autory polemizoval? Mockrát. Mockrát se to stalo. Že jsme se... Promiňte. <tějí> že jsme se... Třeba i pohádali nebo takhle. Jako já jsem většinou respektoval to, co oni vymyslí, protože vím, že to není jednoduchý vymyslet scénář ke komiksu, ale někdy se stalo to, že jsme se prostě chytli, rafli, pohádali, den jsme spolu nemluvili, ale já už jsem potřeboval potom kreslit. Že jo? Hmm. To není, to není jako, že tři dny nebudu dělat nic hmm. a teďka ne, to mu, už musíte, že Takže se s nima musíte nějak domluvit. Že? Takže třeba v, v situaci, kdy v jednom díle byl Zdeněk Svěrák nakreslený jako pedofil, který zneužívá koliu, protože tehdy byl populární film hmm. Kolia, tak jsem se s nima pohádal jako, že tohle to ne, že to dělat nebudem, přece jenom ten film dostal Oscara a tak dále, nemůžeme jít až tak daleko. A já jsem to bral jako takovou, jako že to už je, ne moc, ale prostě, že se to nehodí, tohle mm -hmm. No ono to nakonec vyšlo. Ono to vyšlo, byť v trošku mh, jakoby osekaný. v trošku osekaným podobě, podob, uh, osekaný, v promiňte, ano. osekané mm -hmm. podobě, ale ne, že by to byla autocenzura, ale prostě dohodli jsme se na tom, že třeba tohle vyhodíme, jo. to, kde říkáš, ty jeden, no, to říkat nebudu, pojď, jdeme, taky říkat nebudu, jo. To se toho teda řekl. <laughs> takže to jsme od Zdeňka Sviráka vyhodili a od toho kolie, který vlastně neříkal nic, jenom dá, jenom, jenom dá, mm, jo. Mm. To jsme tam nechali, mm -hmm. že V těch 28 <laughs> let vám bylo několikrát vyhrožováno, bál jste se někdo. No moc No nebál, ale je to nepříjemný. Mm. Jako samozřejmě, jako já vám nebudu hádý, řeknu, že přišlo několik tisíc anonymních dopisů s výhruškami smrtí, uřezáním končetin a já nevím, hlavy a tak dále, vše. Jo. A e, není to nic příjemného, vy se nebojíte, ale samozřejmě, že se díváte třeba přes rameno, jako když jdete po ulici, po Praze zvlášť, třeba po Vysočině, po Třebíči nebo po Jihlavě. Třebíč má 35 tisíc obyvatel, tak tam se v podstatě znají všichni mezi sebou, jo. Téměř, jo. Ale třeba po té Praze, tak se člověk jako trošku ohlíží. Najednou sedíte v tramvaji a přijde k vám pán, hmm. A má poměrně dost naštvaný obličej a řekne, podepsal byste se mi. Tak ono to je hezký, jo. Hmm. Jako je to, je to, potěší vás to samozřejmě. Jo. Ale neví, jako v té chvíli člověk jako přece hmm. jenom už je připraven. Přišel jste to s policií? Ne, nikdy. Nikdy. Takhle, kdybych chtěl být. Já nevím, jak to říct, možná populárnější nebo nebo profláknutější, někde na těch různých sítích, e na internetu, tak bych to tam dával obden. jo? Kdo mě zase, vyhl, proč a to, nechal bych se vy... Ne, nechal bych se. Dneska už se to dělá tak, to je, to je dobrý. Jedete k moři, nebo do hor. <sík> On už nejde paparazzi. Paparazzi už v podstatě neexistují. Oni existují pouze v Americe. Už pokud já vím, možná v Británii, co se týká královské rodiny. Ale paparazi je to 20, 25 let, tak ještě existovali u nás. Že? Dneska ne, dneska jsou paparazzi sami ti, ty, ty osoby. Že? Oni vytáhnou mobilní telefon, udělají blik, vyfotí sami sebe, třeba šok. Ehm. Aneta a, a Nováková, nebo ty se to vymyslel, že. Naha. Šok. Jo? A teďka ona pečlivě zvažuje, aby tam byl jakoby takhle a cvak. A pošle to do CZ. Jo? Nebudu do bulváru. Jmenovat, jo? Do bulváru. Mm -hmm. Druhý den, <laughs> protože na to kliknete, máte peníze, eh, mají peníze, ne vy. Mají peníze oni. Jo? Klik. <hý> Je, nahá, naha, hlavně kluci se na to chytají, že pochopitelně. Ne, počkejte, ale u, ukažte můžete se rozhodnout? Jo, vůčič? můžu. A další? Ne, ten už ne. Ne, ne, ne. Ne, dobře. Ne. ne? Potom? Ne, ne, ne. Tak potom. Dobře. Eh, no ne, já jsem chtěl on <laughs> zkontrolovat jako jsi. jo? No takže, takže to je, takže to je takový jakoby eh, šok, naha, a ty ten kluk tak jako má dilema, já mluvím za sebe, že na to dívat nebudu, ne. Nebudu se na to dívat, nebudu. A jo, a je to, no, ježíš, Marian, bože, to je to. No, až, no, ale peníze už přiletí, že jo? No, jistě no. Tomu, co to provozuje ty stránky. No. Ra Raul každopádně po 28 letech skončil. Ano? Navázal uh, jste volně uh, komiksem Novým Desolent. Mm -hmm. uh, 13. října oslaví rok. Mm -hmm. A konec. A konec. Mm -hmm. No ale to taky nemusí být konec, protože u Raula se taky po roce jako předpokládalo, nebo vypadalo to tak, tak. Že, že skončí. Tak. A nakonec jako se udržel 28 let. Jo, tady to taky vypadá po roce, že končí, ale nemusí to být úplně definitivní třeba. Těžko říct, no, jako je možný, že to třeba poběží dál nebo v nějaký formě, nebo asi, nebo ve stejné formě to poběží dál. A, mm, já nevím, já vůbec nevím, co k tomu mám říct, protože vlastně víc nevím, mm -hmm. jo. Ale už vám bylo oznámeno, bylo že mě končí. oznámeno, že je konec, ale, ale zároveň to jsou takový, jako... Hmm. Jako, co to je za přístup? Jako, tak, máte k něčemu ambivalentní přístup. Jo? Ambivalentní, tak řekněme, mám to ráda, no ale nemám to ráda. Hmm? Na jednu stranu. Chci to nebo nechci to. Chci to. Bude to vycházet. A já to asi nechci oni. Mm, ty peníze třeba nejsou nebo ně, něco ne, nevím. Tak co? Chci to nebo ne? Já to nevím. Já bych byl rád, kdyby to vycházelo mm -hmm. dál. No samozřejmě nejenom kvůli penězům, ale jako rád bych byl, aby to vycházelo. Mě to baví. Mm -hmm. jo? Ale uvidíme na panu šefraktorovi, jak se zachová, co bude chtít, nebo jestli třeba si to nerozmyslí. Byl bych rád, kdyby to vycházelo. Kdyby ne, no tak jsem volný. Jsem máš? Je váš. Je náš. Uvidíme. Štěpánek, kdybyste měl nakreslit nebo namalovat už jen jediný obraz, mm -hmm. co by na něm bylo Poslední večeře. Poslední večeře, ale ne... E, e, ne tu, kterou známe, ale já bych to pojal trošku jinak. Ne humoristicky v žádném případě. Udělal bych obrovskou malbu mm -hmm. a možná, že možná, že někoho konkrétního bych do ní zakomponoval, ale někoho konkrétního nadčasového. to neznamená, že by tam byl Petr Fiala premiér, nebo, nebo já nevím, Petr Pavel prezident, nebo Miloš Zeman, že? to fakt ne, takových posledních večeří jsem tuším na, namaloval už několik, jo, ale, ale chtěl bych udělat opravdu velice vážný dílo poslední večeře, ale chtěl bych, aby tam bylo víc žen, já vím, že se to, že Takhle to nebylo. Takhle ono se přesně neví, jestli byla poslední večeře vůbec, že samozřejmě. Ale já mám, mám rád ženy a ženy miluju, máte krásný tvary, jste úžasný. A chtěl bych udělat poslední večeři z žen. Jako z, ne, z, ne z žen poslední mm. večeři, ale s ženami. tak. Štěpá, nebudeme se těšit. Děkuji mnohokrát za váš čas, ať se vám daří i pracovně samozřejmě, ať už tady u nás, nebo někde jinde třeba. <laughs> děkuju vám poptám, poptám, se na tu po, práci. poptejte ne? se. Děkuju vám mnohokrát za pozvání. Já vám děkuji. A omlouvám se, jsem přišel o chviličku později. Děkuju moc. to čekání za to. Štěpán Mareš, hostem dalšího dílu podcastu Trefa do Černého. Děkuju. Děkuji moc krát za pozvání. Děkuji. Trefa do Černého. Nový podcast.